Jakube, jste autorem vítězného gólu, jak moc jste pyšný na to, že jste splnil přání, předzápasové přání svých fanoušků, a sice dárek v podobě postupu? Jo, jsem šťastný, že jsme to zvládli, protože to bylo velice náročný i po psychické stránce, a zvládli jsme to jako tým, a před fanouškama musím smeknout, jak nás k tomu dotlačili. Ta akce vždycky z tribuny tak vypadá jako strašně dlouhá, že máte na vše spoustu času. Jak to je z pohledu útočníka? Cítil jste časový pres při tom útoku? Bylo to strašně rychlý. Skvěle, já jsem si musel pohlídat offside, protože předtím jsem tam byl několikrát chycený v offsideu, takže teďka jsem si musel dát půl metru ještě náskok, a Barry to skvěle načasoval a já jsem váhal, ale bylo to strašně rychlý, takže ještě jsem udělal kliku golmanovi a pak jsem uklízal do prázdné brány. Takže klička nebylo jediné řešení, které vám blesklo hlavou? Ne, první myšlenka byla, že to uklidím na přední tyč po zemi, ale pak jsem viděl, že golman jde na zem, tak jsem si to ještě píchnul a se štěstím jsem to tam dal. Zmínil jste Michala Berana, jak oceňujete jeho servis, navíc v jeho věku z pohledu ofenzivního hráče? Klobouk dolů, a mám Berryho strašně rád na hřišti, je to radost s ním hrát a v tom věku, co předvádí, je to skvělý fotbalista. Není tajemstvím, že spousta vašich kolegů je v hledáčku movitější konkurence, řekněme. Už víte, koho v šatně nebudete potkávat v nové sezóně? Vůbec nevíme, jako tady ty spekulace jsou, ale myslím si, že ještě budou, ale my jsme se soustředili právě na tady ten zápas, protože byl pro nás hrozně důležitý, ale zvládli jsme to a teďka co bude, tak bude. A cíl v kvalifikaci? To uvidíme, budeme zápas od zápasu jako teď a snad dojdeme co nejdá. Děkuju. Díky moc.